Takže jako máš čas, jako to nemůže na mě jako být nebo nemůže to být, jo? Ale jak viděl jsi jako tounu, no jak slyšel, 3, 4, 5, 6, vole, jo. Přišel jo, chrabrý chrup, vole. Co mám udělat? Zub, ty vole. To by měla maminka na tebe, viď? No, ty vole. Tam takovou ránu, 3, 4, 5, 6. Takže to bylo. Máme apacu, máme rádidle, polspačka, 3, 4, 5, 6, vole, nezlob se. Nezlob se. Oni ti uskáčou sami. Vada. Jo, ty neříkáš, jak to bylo? Ne, bylo to prostě, mi tam máma vrkala zub a hrozně to bolí. Ne, v pohodě se napiš se mnou! Napiš se proti mě! Napiš se mnou!